jakože dobrý místo za mnou. Ale je tam zákaz vstupu. Tak pokračujeme v hledání místa. A tohle budu malovat. Právě jsem si vyrobil kelímek na vodu z plechovky od piva, protože jsem si ho zapomněl doma, ten kelímek. Jsou tu takový gvirela podmínky. A o tom to je, když se jde malovat ven. Člověk nikdy neví, co z toho vznikne. Myslíte, prší? Scared.